Ahoj, já se s váma neroučím. Vítám vás u dalšího videa a je to se speciálním hostem. Ahoj. A my jsme minule nějak zalezli do nějaký kejvky a fakt do vysoký a teď tady máme železo. Já jsem na jiném místě. No a? Ty jsi železný. Takže mám ho celkem dost toho železa. Já si taky. Ty vole, tady těžím já, tak mi nech. A já ho objevil. No já taky. Já mám ho. Mám už 25 železa, podle mě to je skvělý. Já 5. Každý železo se hodí. A pak... Takže A my jsme natáčeli jedno video a to se nějak... No to je jedno, to se nějak zkazilo. A pak jsme dneska natáčeli další video a to se taky nějak zkazilo. Takže celkem smůla. Ale tak si na to teď bude lepší a neskazí se to. Už pojďte ven. Ale nevím, kde jsi. Já beru uhlí. Tak jo. Já tady možná taky nějaký uhlí, to vytěžím. A ta kejvka je fakt hustá. Akorát je docela malá. No jasně, ale zase to bude hustý ten tobogán. Sem pak uděláme nějaký výtah, no i když výtah nejdu. A pak vám ukážu, co jsme dělali v těch dvou videích. Tak se skoč. No, hlavně jsem neskákej. Jakože Kuba by to byl schopný udělat. To ví. Ale já tam nevím, kudy mám jít. Hej, naděž se nějaký kameny. Jo, malečko je tady. Co nejvíc. Já mám jít hodit nějaký. Ne, kvůli tomu, že já už jdu, aby se pak taky dostal. Ty jo. Kolem mě furt lítají ty expy. Hele, já už za chvilku tam Tak budu. kdy oni budou lítat s tebou třeba? Hele, už spadnu nějak. Pojďte ke mně. Hej, jde to sem. Tak máš pěkně plevý. No a co? Tak jsem tady. Náhodou. A dneska doufám, že už se to No nestane. jasně, ty tady máš Jo? jako takovouhle věc. Ale až jí A já se vyjedeš. odsaď nedostanu. Takže já už to vymyslel tak, že mám nastavený něco jako budík, že až to uběhne 20 minut, já ho nespustil. 20 minut tady nastavím, ani nevím kam běžím. Já 20 minut a... A moc, já chytám. Co já? Já nemám věci. Ale ty jsi měl nějaký natěžit. Já už si tu lehnu. Tak vidíš. Hej, Jakube, nelehej se, stejně neusneš. Já vím, ale Já dám vypalovat železo a ne, že ho vezmeš, dám ho do společné česty. A pak jsme v tom minulém díle začali, nebo ne, to už jste viděli to. Ne, to se mi taky seklo, to pěstování. A tady takhle malinko chováme. Pevně to viděj. Já si zvýším světlo. Jo, jasně. A mě to malinko naštvalo, ale tak to se stane. A já jsem uvažoval o tom, že jestli se to bude občas stávat, že si možná koupím nějakou lepší aplikaci, klidně i za peníze. Jestli ale budu mít nějaký ty lajky a jestli se vám to bude líbit taky hlavně. Jinak by to bylo celkem na nic. Ty už jsi tady. No, skoro. Ty vole, já už tě málem schodil, ale... Ježiši, já chybám. Mně to jenom nevyšlo. Hele, další kejvka, jdem tam. Ne, jdeme se vyšpat, aby bylo něco vidět. já už ležím. Ale tak to nám nepomůžeš, Jakube, když si jenom lehneš. Ježiši, já tam mám zase spadnu. Jo, to se mi taky stalo, já tam myslím, že po tobě skočím Hej, a schodím. zaprem zombíky. Tak jo, tak se zapnu. Ale víš, že to ovládám, Jakoby, jo. Tak jo, Ježiši, já jsem zapnu. Tak pojď si tady se vyspat. Hele, už mám meč. Už jsou zaplý, nebo já nevím. Já už jsou. A já mám všechno dobře? Jo, u tebe je to jedno, to ovládám já, ty zombíky a takhle. Aha. Hej, bachoň. To je v pohodě. Mám ti pomoct? Ne, jestli nechceš. To máš. Buď ticha, Jakube. To není vtipný.
Hej, už dělej, hlavně pořu, ještě tě zabijou. Mě zabije. Tvé máš půl musím života, ještě- dělej. Já jsem šikovná. Ty poběž. Já jsem šikovná. Tvé to se snajpí tím lukem, ten skeleton. To by bylo pěkný. Je, vy tady tak hezky To ležíte. takhle žijeme. Můžu vás hitovat. Ne, Ne. tak už dělej. Tam ležíme. Spinkáme přes vše spinkou. Kdyby se žbal. Jo, ty bys se zbál. Hej, dej tam to železo. Já jsem si tady vypekl kůře, tak já si ho spapám. Tak ho hlavně nespapej. Já ho budu papat. Hej, tam. Kámo, dej už tam to železo. Mám jenom 5. To nevadí, jako tam dej. Miluji Jo, dej ho tam. Jo, teď už. Jakube, ty jsi blbej, ty se vždycky najíš toho nejblbějšího. Hej, ale mám 30 uhlí. Jupí. Tak jej dej do Ty bedny. jsi oddávený. Ne, to seš ty, Kubo. Seš. Jo, No, seš, no. Já nejsem oddávený. A byl jsi. Pomoc, to není oddávený. Nekazím se od něj. To jde. Jo. Jak vypadá? Takhle jsi modovaný. Já mám Takže jen. já se ti nikdy nevím, že jsi zombie. Jsi blbej. Co někdo byl? Jo, já se udělám skin zombíka. Někdo byl. Já vím, že já pak chci takhle být. Jako kdyby se mě ty dokázal zabít. No ale budu tě... Jo, zkusíme si dát fight. Ne, to je pitomost. Ne, to je pitomost, nezdávejte si fajty. Jinak vás tam půjdu zabít oba. Juhu, dá si dát fight. Počkejte. To mi Hej, neší do mě, já mám jedno srdíčko. Auhaj. Neší do mě. No já mám hladík. A ne, oni už to neuslyšeli v tom videu. Víš? Tady někdo byl, takže jenom aby byl potichu. Jo. Jenom aby... Jste vzali někdo to obilí? Jo, já. Ty mi ho dej. Ne. Ale ne, tak já jdu pro tu krávu, ne. Ne, tam jdu já. Ty běž. Můžu bouchnout. Jdu si udělat luk. Ne, Proč? nechcem. Já přijela jsem tam jednu vlnu. Ty mám na... Hej, kde by mohl? Mám ty zrníčka, tak já jdu pro slepice. Jo, tak jo. Já udělám takový Já malý. mám ale fakt málo toho jídla. Jo, tak to nechodí. Já taky mám. Hej, zlatý zombík. Se zlatýma věcmi. Jo, jdu vám... Ne, nechodíš. Ne, to je skeleton, ach jo. No a co? A ze skeletonu to ani nepadá, ne? Voda. Jo? Kde je? Co Božin. tě hitovalo? Budu tam dřív, Jakube. Ty vole, mě fakt zabil. Já jdu do něj. Hej, nechte mi moje věci a nechte mi ty jeho věci. Ty vole, mě taky zabil, já jsem měl 1,5 srdce. Se nediv, já jdu do něj. Kubo, ty jsi vzal ten meč můj, že jo? Ty mě taky. Omylem. Ty vole, tak mi ho Ty dej. jsi všechno vzal. Zastav. Dej to. Teď dám ten blbější. A už mám jenom obilí. No a to je taky moje stejně, a tak to už si nech. Jo, zabil. Na ní funguje, když jsi pod vodou. Tam kdo má moje věci? Já mám nějaký tyč, ty vole. Z toho je tolik věcí. Ale jo. Kdo si to veme všechno? Já? Já to tam beru. Hej, ne. Já tady jsou nějaký boty. Kámo, tak to je libový, to chci dělat častěji. A musíme zabít krab, aby jsme na něm každý. Jaký ty hroznej! Co? Mám všechno. Zkusit zabít. Ne, běž někam, Jakube. A ty taky běž někam, mám možná tvůj... Jo, mám tvůj meč, ne. Jupí. Ne, nebo... Nebuďte mi věku, protože já to nemám tam. Já si bych dostal. Hej, tak to budeme také... Hej, tak to budu dělat častěji, takhle získáme tolik věcí. Jako nezabij mě, já tě nezabil. Pigo, tu zabiju. Kubo, neměl jsi... Já jdu zabít Ty vole, prase. co děláš, Kubo? Já jdu zabít prase, protože já mám hrozně... Ne. Nemáš moje obilí? Počkej, nemáš obilí? Máš obilí, Jakube?
Já nic nemám. Tak ono mu tam vypadlo. Já ho No, tady... dej mi moje věci. Počkej, Hele, já ho nemám. Dej mi moje věci. A já nemám, no tak jo. Jakobo, kam ti mohl spadnout to obilí? Asi do vody. Jakuba, kde to je? Ty tady máš Hej, fakt věci. nemáš ty taky edy? Ne, nemám. Tak se podívej. Nemám, já jsem se teď díval. To je zbytomý, my nemáme obilí, jak už jsme tak dlouho. Možná i... Hele, jsem neměl. Jo. Měl jste. Hej, Kubo, já ti jdu ochočit na obilí. Mám Ty to mě mám zabil. 2 meče. Já ne. Já taky ne. Aha, jeden zas. Cože? Tak pojď mě. Tak pojď ty svině. Ne, do Jachima ne, to je moc nefér. Jo. Nezabiješ mě. Zabiju. Já nemám... Pojď sem. Ty tady kličkuješ, hajzle. Jo, ty jsi hajzl. Hej, nenadávejte si. Ale oni tu hodí. Já tě chytnu. Vy jste Nedejte běhání, ty. Jo. Ty vole, kdyby se měl luk, vy byste se... Kuba by se teď seslajt, já... Luk má úplně mega damage, víte to? Tak proč? Já se ho jdu vyrobit. Ne. Tak ne. Ach jo. Já potřebuju jít dlouhoši. Fakt, musíme už... Tak si pojď. Ty mě jdeš zabít, jo? Jo, jdu. Sniper, tu. Počkej, ty jsi udělal luk, Kubo? Ne. Aha, že mě to tak vzdělo. Si pojď. Chceš? Pojď. Ty fuko. No, už mě nezabiješ. Hej, nezabijte se. To bylo pro výstrahu. O. Kámo, tak to je libový. Já ale až vím, že až nám zazvoní budík. Sorry, to bylo omyl. Jakube, nemraťte se. Ty hajzle! Já vás tam jdu oba zabít. Jdem do něj, oba. Pojď. Jo, počkej, hej. Takže jeden je po mně. Dělej, mně to nejde. Hej, nebudeme do sebe šít, stejně víte, že já mám největší výhodu. Budou mi. Kubo, nešijte do sebe. Blučka má, jdu tě ostříhat. Jsi teplej. Někdo má moje věci. Možná já si je všechny vzal. Je, mám něco. Já jdu podojit krávu. Ne, to je pitomost. To je taky takové. Podoj. No jasně. Bude to? Jo, půjde, ale to na nic, to je jenom na ty, to je na jed jaký, když sedíš pavočí oko. Jakube! Prase, já ho fakt jdu zabít. Ne, Ne, prosím, ne. Kdo mě hituje? Já. Jakube, já si jdu zabít. A on mě taky zabil. Jo, máme jedno miminko. Jo! Konečně. Ale nesmíš je zatím zabít, dokud. Nezabíjej mě, už mě Jakube, já tě jdu zabít. Jo, já ho zabiju, dobrý. Hej, ale už se fakt nezabijte. To pak můžeme udělat nějaký speciální mapu, jakože, ale já už nechci, abyste se zabijeli. Hej, já se jenom podívám, Máme kolik mám strašně místa, málo. aby se mi to zase nějak neseklo. To... jo, ještě 200 megabajtů. Jo, jdu vybrat to železo. Kubo, jaký železo? On chce vzít 3. Hej, ty 30. Hej, nech to tam, to vezmu. Špece, on Jakube, dej to všechno Dělej do té to. bedny, než Dej já to. tě zabiju. Dej to. Já to dám do té bedny. Jo, je to tam. Jo, je to tam. Já vám říkám, že jsem vzal to železo. No, mě to vadilo, nám to vadilo. A vy jste si mysleli, že jsem ho vzal jako z bedny? Jo. Já jdu podojit. Jak se podívá? Kde máme, Kubo, tu potato? Nevím, ona zmizela. Jo, jasně. Ne, To je, sežral. ne, to je tím, jak o mě jakoby někdo zabil, a najednou já neměl Já mám žádný mlíko. věci, ona mi zmizela. Ty vole, to je smůla. Vidíš, aby se lidi nemuseli u sebe. Zachod. To je divný. Jo, a dělej. Já jdu pro další Hej, já jdu slepice. držet čus.
Čau, já jdu pro slepý. Jo, tak jo, chceš nějaký semínka? Já Aby mám se pak u mohl sebe. na noži. Já si je vezmu. Co Ne, počkej, to je Kuba. Ne, já tě dám, pojď. Dobrý, já mám už jich hodně. Tyjo, on to vzal Jakub. Tak nevadí. Hej, někde v té brdě, ona se nějak zasekla. Jo, tady to bylo celkem vtipný. Já našel další dajžem. Já si na to co? co? Hej, tak počkej. Jdu tam. Ne, počkej na mě. Jo, tu jsem objevil já už. Já už jsem... Můžu se zeptat to. A taky se něco dělá z toho? Uhlí. Jo, takový těž, já se půjdu podívat dál. Já ho netěším. To je Čeho taky má ne. 15? Ty vole, já mám hlad, já už to chci vypnout. Já vím, že je to lámský, ale on by mě to zabilo, ten hlad. A to já úplně nechci. Hlavně Mně v se jeskyni. přidává hlad najednou. Jenom, že jsem to vypnul. Mně se taky přidal úplně. Železo! Jo? Můžu za váma jít? Takže Hele, železo. 6 železa, super. O, libově. A uhlí tady je ještě je. Já mám Já už nemám to. Já mám jenom 5, no, tak nevadí. Já jich mám málo. Tak mám vzít. Já konečně můžu běhat. Já také v jeskyni Tak běhám. mám vzít ty nějaký. Hej, já jdu vytěžit to Mám uhlí, vzít když už se... nějaký. Hej, vytěž to uhlí, jaký si našel. Mám vzít nějaký torečky. Jo, tak já ho vezmu. No, doufám, že se vám tady to video bude líbit. Když to by mělo být až na konci. Juhu, máme uhlí. Už je zase noc. No a... Myslím, že nám to z Jáchyma moc nevadí. Ne, vůbec. No Ne. tak ale co vám? To je Ale tolik toho nekudy. uhlí. A kam? No k vám. Musíš vidět naše jména. Jo, já vás vidím. Že už vím kam. No úplně nevíš, to by si musel kopat pod sebe. To hlavně nedělej, co se ještě. Já půjdu. Tak jak mám jít za váma? Ježiši, ty seš nemožnej. Jo, to je nějaká jeskyně. My jsi celou dobu s náma. No právě Jun nějaká jeskyně. To je ono. Ale jsem u nějaký jeskyně. Nějaký. V nějaký, tak to jsme... Jo, čau. Já Ježiš. vymyslel v pohodě, kde se v pohodě vyjde. Hej, takže já už by se možná mohli. Já pak chci těžit jakože ne takhle do kejvky, ale jakože takový ty schody dolů a pak ty chodbičky. No mohli byste. Jakože tam, že ono tam pak je víc těch kamenů a to je celkem šikovný. Třeba já mám asi půl staku uhlí. Fakt. Jo. Já našel jakoby něco jako 2 náložky. Železo, jupí. Ty vole, tady je toho uhlí pod mě, ty vole. Jo. Mám pocit, že se do někdo viděl uhlí. Jo, 4 uhlí. Takže už se mi to taky stalo. A co? Tohle. To mě ani nevím, já jsem vždycky obyčejně si to vezmu. A jak dlouho natáčíme? Já se musím podívat. Nebo když tak já se svojím. No já se ale bojím, že by to ještě 5 minut. Já se ještě podívám. Máme místa a 5 minut je tak asi 100 megabajtů. To bychom měli za chvilku stopnout. Jo, takže za chvilinku to i stopne. Takže já tady dotěžím to uhlí Pak se sejdeme. a pak půjdeme už ven k domečku a tam to ukončíme. Zase tam zase nestane to, co se stane vždycky. Železo, a tady ho je. Jo, já jsem se jakoby celkem na uhlí a tady mám tu neuhlí. 10. 50 na uhlí. 10 máš? I tak to je libový, kolik máš celkově už u sebe železa? To byla to, co jsem chtěl. 13. Jo, já mám asi 50 něco. Takže, ale že jo, uhlí. No jasně, no to je... Kde to jsem? Tam není východ, tam jsem byl. Kde jsem já? Mě už To je došlo. špatně. Mám jenom 5 železa. Máme asi 20, máme 18 železa. Takže my ho dáme vypalovat a já možná půjdu, pokud vám to nebude vadit, tak asi půjdu mimo natáčení těžit, kvůli tomu, že kudy se jde ven. Hej, tady někdo zapomněl jedno uhlí.
Hej, kudy se jde ven? A tak já možná půjdu těžit, tam takový ty chodbičky. A kdyby jsem našel diamanty, tak je jakoby tam nechám, obejdu je a půjdu těžit dál. A ty pak vytěžíme až spolu. A i když nevím, pokud vám to bude vadit, tak mi napište do komentů. Já se na to podívám a pak odepíšu. Hej, tak pojďte, kde jste? Já hledám. U mě železo. Jo, jsem venku. Kubo, už pojď ven. Počkej, ale u mě tu je železo. Tak ho ber a potom se vrát. Máme. Začíná být. Jo, aspoň. Hej, já udělám novou bednu a tam se budou dávat cennosti. Jo, jo. A ty cennosti budou jakoby místo toho debilního To jsou kamene. poházený SPčka. Myslíš XPčka tedy. Jo, no. Tak tam dávejte všechno, co jste vytěžili. A železo hned dejte do bejkat. Jo, já se ho Jo, jmenuji. samanku to poznám. Jsem u vody. A já si vezmu, já tam dám uhlí. pár uhlí. Jo? Kolik? Pár. A mám u sebe ještě 26 uhlí. Tak dej do té speciální bedny. Jedna Aha. taková nová, toho si všimneš. Beru i ty železa. Jo, tak jo. Kámo, my máme tolik toho uhlí. Jo, Ale i docela železo. No, dobře, máš to železo, tak už dej do té bedny. ty jo. Jo, to Dva vypalo. staky. 2 staky. Hej, kolik máme tady toho železa? Hej, není noc? Je. Já to Jdem- jdu využít. Ukončíme to Jaký nový bedny? Ukončíme to v bitvě. Ne, v bitvě ne, už to takhle stopneme. Tak jo. To pojďte ven. Hej, do někdo. Hej, já zapomněl, já mám to diamantový věc, to je železný. To je zlatý. Hej, pojďte ven. se už vyspat. Pojďte ven, pojďte se dívat, jako se dívám já. Hej, když se podíváte ke mně, tak abyste se jakoby viděli. Takhle? Jo. No, ne, takhle to nech, jak se byl. Já se dívám špatně. Já díváš. Takhle? Jo. Jakubo. Jakubo. Tak čau. Takže my se loučíme z tady toho videa, doufám, že tam dáte nějaký ten like, nebo to sdílíte a ahoj. Čau. Já to někam bouchnul.